Věra Martinová, Robert Křesťan a další hvězdy country hudby vévodili již 16. ročníku populárního lovosického festivalu Hašmar Country. Festival začal již ve čtvrtek večer Hašmarovskou hospodou, kde se představili hlavně místní kapely, a pokračoval až do sobotní noci, kde vystoupila Věra Martinová nebo skupina Druhá tráva. Každý Hašmar má zhruba 22 až 25 kapel, je to ve třech dnech. Počasí nám vyšlo, nám v podstatě posledních 6 let počasí vychází velmi dobře a návštěvnost má taky stoupající tendenci, tak teďka jsme měli ve čtvrtek a v pátek každý den zhruba 500 lidí a dneska čekáme taky plné hlediště, takže jsme spokojeni. Festival by se nemohl uskutečnit bez podpory řady sponzorů. Máme významný jako dlouholetý partnery, hlavně teda město Lovosice, Lovosická radnice, podporuje festival od samého začátku a stejně tak od samého začátku podporuje lovosická společnost Lovochemie. Jinak letos nás ještě podpořila firma Novato a samozřejmě Zlatopramen jako partner festivalu přes občerstvení a zajištění stanů a podobného vybavení.